tak se podíváme, co dneska dávají v té telce. Dobrý den, dámy a pánové, a dneska tu pro vás máme speciální nabídku. Vítejte při našem teleshopenku. Dnes tu máme motor, ale ne jak ledajaký motor. Máme tu motor kombiné. Jak můžete vidět, má spoustu výhod. Můžete na něm lisovat jablka, ať je udělat si tak na tomto motoru mošt, nebo můžete tady kovat na tom podkovy proštěstí, a nebo na něm tady můžete si z něho udělat králí matizací, což se hodí zvlášť v párných chvílích, kdy vám je horko. A tento motor pochytíte pouze za 10 000 900 korun akvantických. Takže zbyschete, dámy a pánové, ovšem to není všechno. Na našem telefonu 000 001 000, tak si tam, pokud zavoláte i hned, dostanete jeden tento motor zdarma. Takže toto se opravdu vyplatí. Zbyschete, dámy a pánové, protože toto se vyplatí. No, vypadá to dobře, ale je to moc drahý. Co takhle si to zbastli sám? Prosím tě, co tady vymýšlíš? Ty zase koukáš na ten blbej teleshopping? Minule, když jsme pořizovali ten jontovej kanon, tak jsme málem natáhli brka. Víš co? Tak já si to zbastlím sám. A mě už do toho netahej. Prosím tě, Dory, hlavně opatrně. Tak, výborně. Tady mám starý motor Doryho Sintendin sportáku, z toho vezmeme součástky a nějak si to zbastlíme amatérsky. A bude to vypadat dobře a bude to lepší a kvalitnější než můj oblek. Dory, prosím tě, co to tady zase vyvádíš? Jestli chceš motor, tak to já ti radši oplatím v KLVM. Ne, já chci ten z teleshoppingu. Ten z teleshoppingu je lepší, ale KLVM motory jsou mnohem kvalitnější. Ne, teleshopping, prostě teleshopping, v teleshoppingu je vše nejlepší. Jej tam, mane, Dory, prosím, ty jsi úplný blázen, já ti radši koupím něco z KLVM. Mě už to tady začíná vytáčet, mě už tady tohle se prostě štve. Pořád samý teleshopping. Furt jenom teleshopping, pořád teleshopping. No však ale teleshopping je ta nejlepší věc, která tady na Atlantidě je. Ne, Dory, jsme na pralesní planetě. No a co? Teleshopping je to nejlepší, nejkvalitnější. To tvoje tvoření nás vyjde dráž, než vezný destruktor. Říkám já, Lory. Žádný Doryho ekorep, ty tvoje debilní repy nikoho nezajímají. Pusť tam buď normální, rádio T-Rexíček nebo televizi T-Rexíček, nějaký zprávy Kateřiny Havrálový nebo akvantický zprávy, ale teda ty tvoje repy Doryho ekorep už nemám nervy, to musím poslouchat pořád. Ne, moje repy jsou super a vůbec, já ti na to kašu, prostě si budu pouštět co chci. Jsou populární, nejsou populární, jsou, nejsou. Moje rypy jsou velice populární. Ne, tvoje rypy nikoho nezajímají a jsou strašně špatný. Jsou, nejsou. No tak doháje. Moje rypy jsou prostě moje a tečka a jsou nejlepší všude v galaxii. Já, prezident Akvantidy, ti říkám, přepni to, Dory. No jo, pořád, brácho. Vítejte u dnešních zpráv. Máme tu hnedka první velkou zprávu. Zrušení rušiček.
Jori, myslím si, že už je to hotový. Jori, ale ten jontový starter se musí dát opráceně. To je to. Bude to fungovat. Pojď, já ti to ukážu. Určitě to bude fungovat. U obleku to fungovalo taky. Ale Jori, rozdíl mezi oblekem a mezi motorem pro auto. To je mi jedno. Jontový starter je prostě v obráceně. Nic. Tak, pojďme se na to podívat. Vidíš? Pohodka. Dory, myslím, že jsme to zvládli. Jdem to prodat do teleshopingu, brácho. Jo, jdem na to vydělat Moneyland, kámo. Koupíme si nový chipsy. Snad bez destruktor, ne? Chipsy jsou lepší. A prosím tě, nezapomeň jim říct, že ty kontakty se musí zapojit obráceně, ale neboj se. Odesláno, doufám, že to bude zítra v televizi. V televizi jsem už sice byl strašně mockrát, ale nikdy tam nebyl můj vlastní motor. Jo, jsem Doryman. Hej, hej, okej. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte v našem teleshoppingu a dneska tu máme motor se stejným označením, se stejnou stavbou jako minule, ale je ještě lepší. Vyvinul totiž akvantický genius, Araraura, největší genius v celý dýmový galaxijní kupě, Dory. Dneska si ho dokonce i uvedem do provozu. Má úplně stejný výhody, jak můžete vidět. Má tady valorizování podkov, má tady mixer, lis a klimatizaci. Má to úplně stejné rozestavění, dělali to společně Dory a Lory a moc se jim to povedlo. My už jsme to zkoušeli za jejich přítomnosti, je to velice dobrý na ovladatelnost, co se týče ovladatelnosti. Protože je to nejlepší, to se na tomto trhu dá sehnat, ale my jsme ho slevnili, dámy a pánové, je sice ještě lepší, ale úplně stejnou cenu jako ten předtím. Tím pádem si v podstatě můžete koupit úplně za stejnou cenu. Kupujte, dámy a pánové. Ano, a máme i stejnou akci. Při telefonní čísle 0000100100 máte jeden zdarma neboli gratis. To se vyplatí, dámy a pánové, protože kupujte, dámy a pánové, protože je jenom stovka na skladě. Uvedli jsme do velkou skladu a teďka si jedeme uvízt do provozu. Dory, napsal jsi jim vůbec? Jasně, všechno jsem udělal, zapnul jsem televizi, uvařil jsem kafe a udržu hubu. Všechno jsem udělal v klidu, jo, prosím tě. Tak, neboj se. Gratuluju. Fakt ho, fakt jako bomba. Ty ho prostě celý si to podělal, ale teď já si vypsal. A co jsi jim psal? No psal jsem jim, jestli nemají nějaký chipsy navíc. Jakože do toho teleshoppingu, protože oni tam jako nějak mají i nějaký ten shopping na chipsy, tak jsem jim napsal ohledně chipsů. Ale já nechtěl ohledně chipsů, já chtěl ohledně toho motoru.